Dobrý den, vy jste na ten house tour? Ano. Ano, já vám otevřu. Tak, vylízám. Tak, vy jste na ten house tour, ano? Tak já vám to ukážu. Tady máme obyváček krásný obyvák. Máme tady i krásný okýnko. A teď půjdeme do kuchyně. Takhle vypadá naše kuchyň. A ještě to tady není moc, ještě tady nemáme moc věcí. Teď jdeme do obyváku. Teď jsme v obyváku. Takhle to vypadá tady v obyváku u nás. Takhle to u nás v obyváku vypadá. Tak čau.